tehdy zjistili, že on víc operoval, než, než v okamžiku, když prostě to mění u sebe. To je opačné vnímání světa, než ten, který máme kolem sebe, naše trendy. Ne, že člověk je z toho víc, tak to šťastnější, ale právě když je schopen dát, rozdát, předat, najednou se ukazuje, že ne, že bude chudší, ale prostě ve skutečnosti je obdarován. Ničím nehmotný, neviditelný, ale skutečný. Takže to vám všem přeji a za veškerou vaši velkorysost děkuji. Dobré odpoledne vám všem, vážení milovníci hudby, z tohoto krásného místa kostela svatého Petra a Pavla v Loutkově. Mám obrovskou radost, že dnes mluvím tady a provádím vás koncertem, který je věnován Tři králové zvěci. Připravili jsme pro vás jedinečný hudební zážitek, který nejen slaví krásu vánočního melodii, ale také podporuje dobrou věc a to je právě ona Tři králové zvěci. Náš koncert zahájíme korunovační intermezzo číslo 1 Jiřího Ignáce Lenka, provedenou jazzovým kvintetem s doprovodem Tim Pan. Což nás hned vtáhne do slavnostní hudby. Následovat bude overtura od Georga Friedricha a Händla, kterou zahrajeme v obsazení jazzové Ria, a pak a Hornfly, což je jedna z částí vodní hudby od téhož skladatele. Thank you.
ještě tak, kdybychom